Hola, hola, Playkec volá. Tak ahoj, ahoj, mý fanoušci. Vítám vás u pokračování našeho, spíš vašeho vybraného let's playe. Harry Potter, Relikvie smrti, první část. Skončili jsme tady, že se tam musíme nějak s neviditelným pláštěm, vidíte tady, dostat na nějakou, na druhou stranu někam dostat, nevím kam. Někam tam, tam, někam. Tak jo, takže, jak byla taková ta světluška, která nám ukazovala směr? Ale já nechci kecat. Já nerad kecám. Takhle? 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 A takhle. Tak jo. Si dáme plášť. Jdeme zatím. Co nám časem vybíjí? Já se vždycky musím zastavit a počkat. A jak to byla světluška? Jo. Dobíjej se. Nesmíme do někoho vrazit, to by byl průšvih. Třeba tady, kdybychom vrazili. By nás odhalili. A jsem pro nachcípaný, omlouvám se. Proč se to nenabíjí? Nabíjej se. A teď zpátky. Ano. Tak počkáme, až to nabije. To je o trpělivosti. To je hnus. Trpělivost. Ohavná věc. Tak, tak se užívou. To je bezpečné. Přestaňte se hýbat. Jedu, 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 jedu. Neflákám se, neflákám se, neflákám, neflákám, neflákám. Jen trochu. Nevidíš mě? Až teď. Tralala, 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 já jsem malinký kluk, tralala, mám kapucu, lalala. Co teď jako? Kecat s nima? Tak ticho, já to trochu zesílím, to je nerozumím vůbec. Takhle. Kam teď? Tady. Tak jo. Čup. Ježiš, ale jsem do něho vrazil. Já nešíka. Tady někdo jde. Tam stojí. Čekáme na nabíjení. To je horší než baterka. Pozor na lidi. Nespívej. Neumíš zpívat. Umím líp já. La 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 la. Ty mě chceš zabít? Doprčit. Zemři. On na mě vrazil, blbec, to je blbec. Znovu. Ach jo. Left me, left me, left me, left me. Jdeme. Sector clear. Amazing. Come on. Let's
to podrnula. Left me, left me, me. Tak, a už to bude čistý. Dost správně, doufám. Ne! Ach jo. Nevím, jdeme dělat, lusťochu. Moje babička běhá rychleji. Tady. Kašli, kašli. Hello, baby. Bang. Má úžasnou kabelku. A co teď? Zase tam jít někam. Počkej, to už musím být schovaný nebo ne? A radši budu. Nikdo nevybavne. Tak. Rychle, rychle, jedu, jedu. Kam? Do toho? Lušina kafe. Za mě tlustěho. Běhal. Omlouvám se, jsem nějaký nachcípaný. Teď dělá nic vypadají úžasně. Cože? To byl nějaký špatný. Headshot, headshot, headshot. Stupefy, já mám stupefy, co jiný kouzlo. Já ti dám. Na co koukáš? Middle mouth selectless, unus levelness, impedimenta. Aha, ještě možná nový. Temři. Ach jo, to je hnus. Open this door, please. Thank you. Hej, pavučina, bojte se. Jo, ještě tady něco vám. Babička! Ještě vám něco řeknu, mám takový tajemství pro vás. Ne, že kašlou ne, ale potom asi budu natáčet z hru Slender. Takže uvidíte na vlastní oči, jak se pokakám, slušně řečeno, do kalhot. Tak kam mám jít? Hezky. Již to je hnus. Rarážci. Hnusný rarážci, hnusný rarážci.
Já jsem elektrár, nebo co to je? F1. F4. Omráčí, nebo co? Ježi, to tak dělej. Co ještě elektrár? Ještě. Ale. No jo, jste mimo. A je to. Cože? A nic? Nahoru? Tak já jdu. Vy se bojíte sravy, tak zůstaňte, protože jde tu sloní botu, v čem jsou věšáky, nebo co? Trolí možná spíš bych řekl. Ne, no štáci, letáci. Vás nemám rád. Vy nechutné obludy. Sakra. Už za po vás. Jdeme. Co tady koukáte? Teďka si mohli všimnout, že jsme našli RIB, jestli to říkám dobře, napsáno na dveřích nějaký člen rodiny Blacků, a ten jako ukradl v minulém díle, nebo spíš sebral ten Vitehal, kterého hrozně oslabil toho Brumbála. Pardon, teďka na chvilku pozastavím. A tohle se předem velice omlouvám. Jste mohli slyšet? Tak velký plejkec smrká do kapesníku. Tak jo, kam jdem teď? Nikam? Co já s ním? Nebo znovu opakovat tam to, co tam říkali.
mám nějaký špatný to mluvení s tím videem, to se mi stávalo na starým počítači, na tomhle ještě ne. Ale, jde to přežít nějak. Takže tak, a to jsme se naučili, Petrificus Totalus. Já to co přepnu. Impendi a Petrificus to. Ski. Se může hodit. Tak kam jdem teď? Nahoru. To pořád dřeve. Semka? Tam je ve skříni. Hradáčci, sadím se. Hnusné malé potvory. Ježiš! When you close the front... Erkem, jo, to je... Kuš! Kam zmizel? Bubák nebo to byl ten mozkomor? Kdybych věděl, ale ten skříní býval bubák. A jedno. Odehnali jsme ho. Kam mám jít? Dolů zase? Jo mám. Co to je? Aha. Ten doby, ne? Mám zastavit, ne? Kam zmizel? Aha. Tak jo, Talk Hermiona. Tak jo. Taky chci informovat. Budu si kupovat nový headset, nová sluchátka s mikrofonem. Žádný jako extra, ale i tak. Můžeme si vybrat místo. Moment, chvíli se podívám na něco. Tak jo, víte co, už teďka protočko se s vámi rozloučím a do příštího dílu tady napište do komentáře, který z tady těchto tří map budete chtít, aby jsme začali jako první. The Abandoned Substation, The Ruins, The Dark Caves. Napište prostě jednoduše, buď tady ten název, nebo toto bude 1, toto bude 2, nebo 3. Buď to můžete napsat, jak chcete. Tak jo, tak vám děkuji za pozornost. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, napište like, dejte nějaký hezký komentář nebo odběr. A pokud se vám toto video nelíbilo, dejte taky like, napište nějaký hezký komentář nebo dejte odběr. Jasně, facka. Taky čau, mějte se a kecejte. Pa, pa, pa.